Juliane, čekej. A proč bych měl čekat? Jsem se domluvil v 7, tak co? No dobře, ale můžeme jít na hřiště jenom spolu. Já jsem domluvená s Filipem. Hej, prosím tě, pojď hlavně už. Děti, spoustu zábavy vám přeju. Můžete přijít klidně později. V kolik, tati? Klidně do 6. Ach, budu mít aspoň trošku pokoj od těch dvou. Tak, klidně mě můžeš tahat. Ach, bože. No, já jsem domluvená s Filipem, tak si dělej, co chceš. O, konečně jsi tady, Emo. Tady jsme. Sorry, že já se omlouvám, ale musela jsem vzít Hanu. Pomalu. Wow, to je super. Jsem ani nevěděla, že se to takhle rychle točí. Juliane, Juliane, ahoj. O, já nechci si hrát s Hanou. No, tak dobrý, no. Já chci dělat software. Co to nějak vyháníš, nebo co já si jdu hrát na skate? Budu si hrát sám. Hej, Steve, kde jsi nechal kámoše Juliana? A cože? Taťka? Co to je taťka? Co ten tady dělá? Tak to musím sledovat. Cože? On má na kolenou dítě. On má snad jinou rodinu. Hej, hej, hej. Ano, já s tebou musím mluvit rychle. Hej, co děláš? Ano, potřebujeme spolu nutně mluvit. Rychle pojď se mnou. Na 5 minut. Filipe, promiň, ale ty nepatříš do naší rodiny, takže prosím, nech nás o samotě. Co, kam jdete, kam jdete? Hej, Hano, pojď se mnou. Honem. Hej, poslouchej, já mám pro tebe něco strašně důležitýho. Co? Co jako, tak už mi to řekni. Hej, okamžitě pojď sem. Tamhle taťka. A má svou nějakou novou rodinu. Co, já tam vidím jenom maminku s dítětem. Co, ne, byl tam taťka a měl na kolenou dítě. Co to, no jo. Máš pravdu, já už taky vidím. Taťka vede dvojí život. Teď tomu rozumím, proč říkal, že máme zůstat klidně díl na hřišti. No to snad není pravda. Všechno v pořádku, Hano? Promiň, já budu muset jít. Prostě mám něco důležitýho. Hej, kam jdeš ty, Juliane? Nevím, proč se mnou nechceš hrát. Hej, tamhle jsou, Hano, rychle. Aha, takže tady bydlí. Juliane, vykládal si spoustu nesmyslů. A tohle je fakt taťka. Bože, já to věděl. Dostihli jsme ho. Hele, budeme tady čekat. Tati! Tati! Ha, co na něho voláš? Víme přece, kde je. Dobrý, tak budeme čekat tady. Počkáme, až přijde. Až se to dozví mamka. Musíme jí zavolat okamžitě. Já jsem ta citlivější, tak počkej, já jí zavolám. Ty, a citlivější. Ne, mami, opravdu, je to pravda, přísahám. No, to je zase mamka. Juliane, Hano, vy jste tady? Jo, my jsme tady. Vůbec nám nemusíš nic vykládat. Moc dobře víme, jak to je. Vedeš prostě dvojí život. Tati, ty vedeš dvojí život. My jsme tě viděli. Děti, co blázníte? Já jsem byl u strejdy Štefana. Ne, my víme svý. Co blbnou? Pro boha, co zas blázníte?
Tady bydlí tvoje druhá rodina. Cože? Moje druhá rodina? Jako, myslíte, že vyděláme kohosič tolik peněz? Zaklepem a uvidíme. Hezky se to ukáže. Až už blbne i Hana. Co tady mlátíte pro boha? Co tady řvete, mlátíte? A kdo jste? To je taky tačka. Cože, tenhle má vypadat jako já? No, jako, sorry, ale možná to tričko? To je stejný, ale jinak? A vlasy přece takhle nenosím. Tak jako, já se na vás dívám, mi taky nepřijde, že byste mi byl podobný. Moje děti trošku plnou, já se strašně omlouvám. Okamžitě se mnou vy dva. Jo, tati, my přijdem. Jo. Jo, už jdem. Cože, pochopil jsem to dobře, jako tyhle děti si mysleli, že jsem jejich otec? Doufám, že moje děti tohle nikdy nevymyslí. Tak, okamžitě do pokoje. Jo, tati, jo, už jdeme. Promiň, tati, nic se nestalo. No tak to bude dlouhý telefonát s Klaudií, to jí budu muset vysvětlit. My jsme jí to prostě chtěli říct, museli jsme jí to říct. O bože, okamžitě do pokoje, to bude dlouhý telefonát.